Jaša Drapo vítězství vedou setech nad Dominikem Kelovským ve finále Extraligy v Říčanech. Tak Honzo, jak by se zhodnotil ten zápas? To bylo to začátku hodně takový, moc se nehrály výměny, takže to bylo, myslím si, těžký pro oba. Já jsem začal dobře na servisu, Dominik pak taky dobře zapodával, takže říkám, takový ty dva spíš 3-4 gamy se nehrálo moc, takže pro mě to bylo nepříjemné, jsem nebyl úplně dobře na nohách a pak jsme si pak jakoby se začalo trošku víc hrát a to začalo samozřejmě vyhovovat víc mě a tím breakem si myslím, že tak nějak jsem se i trošku víc uklidnil, nebo spíš neuklidnil, ale dostal do takové pohody a to asi bylo tak nejdůležitější. Viděl jste, do čeho jdete, znal jste už nějak hru Dominika? Jo, tak myslím, že jsme spolu hráli dvakrát už, sice na Antuce, ale tak známe se z turnajů, takže určitě on ví, jak hraju já, vím, jak hraje on, takže jsem se snažil to dostat co nejvíc do výměn a říkám, dneska jsem dobře podával, což bylo taky důležitý, že ty moje gamy jsem byl furt v tlaku, což jakoby hlavně po psychické stránce je důležitý. No. Z týmového hlediska to ještě hodnotit nemůžete, ale jak byste zhodnotil vaše výkony tady na Extralize? Tak první den vlastně proti Fucovičovi to bylo takový jako solidní docela, ale prostě dostal jsem 6-3-6, to bylo vyrovnaný, tak bylo vidět, že on je asi lepší hráč a prostě víc si to uhrával. Pak jsme vyhráli super debla, takže zatím jako musím říct, že až na ten první zápas, kde sice jsem měl těžkýho soupeře, ale mohl jsem hrát trošku líp asi, tak to bylo docela dobrý.